Starý pán měl tak dlouhé nehty a nikdy si je nestříhal. Rychle jsem popadla nový pilník na nehty, abych je vyzkoušela. Už jen na základě toho, jak vypadaly, jsem se rozhodla jeden koupit. Je neuvěřitelně snadno se používá, stačí je zapilovat, vytvrdit pod lampou a nehty jsou hotové. Opravdu lituji, že jsem si ho koupila dříve. Protože výrobce měl akci, objednala jsem si jich ještě několik, to je opravdu skvělá nabídka. Milí přátelé, zejména ti nad 50 let, prosím, vezměte si to na vědomí. Máte často tyto obavy. Vaše nehty potřebují náležitou péči. Stříhání nehtů je namáhavé a může snadno vést k poranění rukou. Určitě nechcete být bezmocní, když vaše dítě upadne. Tento pilník na nehty nepoužívá tradiční kleště k silnému stříhání, ale místo toho nehty jemně obrousí. Vysokorychlostní slitinové válečky nabízejí plynulý a hladký pohyb, který vyžaduje jen několik lehkých zastřižení. Nemluvě o stříhací hlavě, která bez námahy vytváří i běžné tvary nehtů. Zakřivený zastřihovací mechanismus navíc zajišťuje bezpečné zastřižení. Důležité je, že sběrná nádobka na nehty se nachází na zadní straně pro pohodlné uložení a udržuje nehty po použití čisté a uklizené. Není divu, že někteří lidé mají tak dokonale zaoblené a hladké nehty, i ty nejtlustší a nejtvrdší nehty lze jemným zatlačením proměnit v hladké a zaoblené nehty. Vyzkoušejte to.